moje jméno Bonus. Já podporuju iniciativu Brno blokuje. Ptáš se proč? OK, takže si to shrnem. Náckové se chystají projít Brnem, šířit nenávist a dělat ramena. Přemýšlím o tom, co to znamená, že ve jménu nějakýho svýho práva stát potlačuje lidský práva. Za jak dlouho bude možný získat povolení na násilný vyhlazení? Já nechci Čechy Čechům, chci zemi pro lidi, kde lidi jsou lidi, ne ovce a hadi, ne supy a štvanci. Chci nulovou toleranci pro netoleranci a chci integraci radši než asimilaci. A nechápu, proč dá to tak strašnou práci. Víš co, jedna věc jsou fašistický pochody a druhá pořád, že to vůbec někdo dovolí. A jasně, že každej takovej randál v médiích zamázne další korupční skandál. No jsem zvědavej, jestli něco bude, až si zjistí, že to už nejsou ty abstraktní levicoví extremisti, že tohle jsou konkrétní tváře, co platí daně, co dali důvěru nějaký politický straně, ale protože stát pro ně neudělá vůbec nic, musí se zvednout a jít do ulic. Kdo můžete, dostavte se blokovat firmou.